Přátelé, dneska nám začal hackathon B-Rider. Přihlásilo se 102 lidí, který dokonce tvoří 22 týmů a pustí se teďka do práce. Můžou totiž přijít sem, využívat tady našeho prostoru, technologií, které tady máme, můžou samozřejmě konzultovat s našimi mistry, ale stejně tak můžou formou služby ty věci vlastně řídit tak nějak z domova. Máme 3D workshop, máme workshop na modelování, je tam docela takový zajímavý session v Elektrolabu. Zároveň máme tady v Průčelabu připravený dva skutry B-Rider, který účastníci můžou právě rozebírat, dívat se, jak tam fungují jednotlivé ty komponenty, aby právě na ně našli vhodný hack. No a mezi účastníkama je i náš Max, stážista, který se účastní se svým týmem, tak jsme zvědaví, co z toho vznikne. Tak do soutěže jsem se originálně přihlásil sám a ještě jsem ani nevěděl, co jsem chtěl dělat, ale na Slacku B-Rider Hackathonu jsem potkal vlastně jednoho člověka, se kterým bych rád dělal světla a domluvili jsme se na tom, že spolu vytvoříme tým. Hackathonu je dohromady 6 výzev a jsme si vybrali výzvu bezpečnost. A jediný, kde to může nějak blikat nebo cokoliv je, když ten skuter stojí nebo před jízdou, těsně před jízdou. Po brainstormování s kolegou jsme se rozhodli pro to, že budeme dělat světla na předu skutru, které budou vlastně pod hlavním světlem na takovém tom zeleném panelu, která budou sloužit pouze po větší viditelnost noci a větší viditelnost prostě v mrtvém uhlu aut. A kromě našich předních světel budeme taky dělat přídavná boční světla, která také vlastně zvýrazní siluetu skutru, protože ukazují šířku a svítí pouze dopředu, protože zákony nám diktují, že můžeme svítit pouze dopředu. A také slouží k tomu, že když skuter stojí, tak je můžeme měnit jejich barvy, můžeme rozsvítit červeně, pokud je něco špatně, zeleně, pokud je všechno v pořádku, můžeme i jimi blikat, pokud někdo skuter krade nebo s ním dělá něco, co s ním nemá dělat, či jinak komunikovat s uživatelem. Tak teď jsem si vyfotil přední panel na B-Rideru, na který plánuji dělat osvětlení ze spoda, tak aby to bylo co nejpřesnější a co rozměrově nejpřesnější. Potom jsem si změřil délku křivky, kterou potřebuji udělat. Teď si obkresu ve Fusion 360, abych ji dále mohl používat pro světlo. Teď mě čeká hodně nocí bez spánku a hodně Red Bullu, kdy budu 3D modelovat a experimentovat vlastně s křivkou, kterou potřebuji udělat, která je velmi složitá a potřebuji mít prakticky perfektně pro to, aby prezentace dávala smysl a aby pro B-Rider náš nápad dával smysl. Tak teď se nacházíme přibližně v polovině hackathonu. Za posledních pár dní jsem vlastně hodně 3D modeloval a přemýšlel nad tím, jak provedu náš nápad. A několikrát jsme naší vizi malinko změnili v týmu. A teď už jsme v procesu vyrábění našich prvních prototypů, které různě zkoušíme a upravujeme, abychom z nich mohli skonsolidovat nějakou finální verzi. Největší problém jsme asi měli s touto součástkou, která patří na boční trubku B-Rideru, která má sice správný vlastně vertikální úhel, ale úhel, který vlastně diktuje, jak přilínák v té trubce na B-Rideru je naprosto špatně, což jsme vůbec vlastně nevěděli a zjistili jsme to pouze testováním prototypu a iteracemi. Teď mě čeká vlastně elektronická část mého projektu, kdy budu muset vymyslet, jak zahrnout LED pásky do profilu, které jsem vymodeloval, budu je muset napájet, budu muset naprogramovat mikrokontroler, který si používat, a budu potřebovat také zařídit animace, které potřebuji potom pro prezentaci. Na animace pro můj projekt využívám metaverzi systému Tangle.cz, který tady vyrábí mistr Elektrolabu Maty. A tento systém vlastně umožňuje skládat kód do takových puclí, které vlastně každá reprezentují blok kódu, proto se to jmenuje blokly. A tím pádem můžu programovat animace mnohem rychleji a efektivně, když bych je musel ručně psát. Potkám tady čím dál tím více lidí, který už se vlastně snaží svoje nápady a svoje vize zhmotnit a připravit do finále, které se pomalu, ale jistě blíží. Tak čau, my jsme tým HSR Riders. My jsme se rozhodli zoptimalizovat všechny volné místa, co tady jsou, tak ať tam můžete naložit cokoliv potřebujete. Tady krásný prostor, kam můžete naložit třeba svoje batohy. Tady nádherný prostor, kde můžete naložit třeba svoje helmy. A dovnitř třeba svůj oběd. Jsme Softlusion, jsme spolužáci ze střední průmyslové školy v Kořimově. Přihlásili jsme se na hackathon, protože nás zajímá 3D tisk, zajímá nás modelování. Máme dva projekty, plástry, které chrání ruce při nepříznivém počasí. Android prvek je vlastně taková inteligentní chytrá krabička na helmu, která při pádu určí, jak silný ten pád byl, případně jak moc se ten daný účastník té nehody do té hlavy moc udeřil.
My jsme tým Patamat, zaměřili jsme se na komfort jízdy v chladném počasí, kdy je největší problém chlad na prsty u rukou, proto jsme se rozhodli dělat chránič rukou. Teď nelepuju lesbásky tady do svého profilu, který jsem si vytisknul a nalakoval. Za 20 minut mám focení a mám mít hotový prototyp a prototyp je jaksi stále v kouskách. Když se podíváme tady na tyhle lesbásky, tak jelikož oni jsou prostě takhle plochý, tak je nemůžu zahnout do tady ty křivky, takže je potřebuji nastřihat na kousky a potom mezi nimi udělat vlastně cínové mostíky, který to propojí. Proč to měl třeba propojit kabelama, nebo si to v designu upravit tak, abych tady měl křivku, která mi umožní to prostě přírodně zahnout ten pásek, ale prototyp je prototyp a hekaton je hekaton, nikdo nemá čas na to čekat 10 hodin na tisk. Frame Maker si poradí pouze maskovací páskou, obostranou páskou, nějaký starý LED pásky, starý ESPčko, na kterém někdo něco napsal lehovkou a je hotovo. Vzhledem, jestli se někdy někdo zeptá, jaký je rozdíl mezi makerem a pořádným člověkem, tak je to tohle. Milimetrovej bridge toho z cínu. Koukej na tu magii. A už jim se špatně. Tady se stalo to, že jak si máme kabel na data a máme kabel na uzemnění a jak si jsme je prohodil. Je to správně. A teď, pokud jsem něco nezničil, úspěch, ale trošičku to bliká, což znamená, že to asi nemá dost šťávy, ale to vyřešíme. To by mělo se vyřešit tím, že dáme jinou baterku, nebráme víc baterek. Sedíte úplně perfektně. To je krásný, bože, já jsem úplně šťastný z toho. Dobrý. Yes. Já tam díra jenom. Teď na mě. Ahoj, my jsme tým Lightiders, já jsem Max. Já jsem Matyáš. Řešíme problém viditelnosti v obtížných světelných podmínkách a ve tmě pomocí našich předních a obrysových světel. Také můžeme dále zlepšovat personalizaci V-Riderů, protože LED pásky jsou programovatelné a můžeme na nich ukazovat třeba baterku, nebo si můžou zákazníci navolit barvu, kterou chtějí, nebo můžeme třeba ukazovat, když někdo se snaží skuter ukrást, nebo když je něco špatně s ním. Přátelé, dnes je poslední den hackathonu a my jsme se tady sešli proto, abychom se pustili do hodnocení a jsme hodně zvědaví na to, jak to dopadne a přejem všem uchazečům hodně štěstí. Tak to je krásně neinvazivně vymyšlené. Jo, tohle žeru. Plná banalita. A vlastně je to bomba. No super, je to různorodý, spoustu zajímavých nápadů. No až si to všechno detailně prohlídneme, tak ty jednotlivé balíčky pošleme kolegům v B-Raideru na další vlnu hodnocení. Začíná slavnostní vyhlášení výsledků historicky prvního B-Rider hackathonu. Tým, který vyhrává kategorii ochrana proti počasí, je Protokuře. Nám se hrozně líbilo ta kombinace několika opravdu vylepšení, nejenom sedlo, ale zároveň si někam něco dá, štítek, aby byl líp vidět displej. Můžeme dál na další kategorii, to je komfort, vyhrává tým Drex. Co nás zaujalo, byla možnost využít technologické otvory, které máme ve skútru. Můžeme vložit stupačku a především spolujezdec si může opřít nohy tak, aby je neměl natažené nebo skrčené. Můžeme dál na oblast personalizace. Tuto kategorii vyhrál tým Safari Bar. Tento tým vymyslel gyroskopický držák na kelímek. Myslím si, že do provozu bude potřeba ještě nějakých úprav, protože to řešení malinko přečnívá přes obrys toho skútru. Nicméně líbilo se nám to. Napříč těmi kategoriemi se nám přihlásilo spoustu týmů, kteří nějakým způsobem zpracovali téma ochrany rukou na řídítkách.
tak jsme se rozhodli nakonec udělat jednu kategorii samostatnou, která se jmenuje Blastry. A vítězem v této kategorii Pat a Mat. Blastry nás zaujali svým designem, vytvarováním, tím, jak je tam přenesena kvalitní praxe z té motorkářské oblasti, kde ten Blastr opravdu je vytvarován. Vítěz kategorie We Love Recycling je tým Drex. Je to výrobek a nápad, který je zároveň praktický a využívá nové technologie. Je možné ho aplikovat okamžitě a zároveň ta bezpečnost je tam na vysokém místě. První místo v oblasti bezpečnosti Light Riders. Takže velká gratulace. Za mě, proč nás to zaujalo? Je to opravdu něco, co výrazně pomůže zviditelnit skútr, zvýšit bezpečnost našich uživatelů. Plus navíc to není jenom o světle, ale ty světla v tom projektu mají i další funkce, které třeba splňují nějaký kritéria z těch dalších kategorií. Takže proto si myslím, že i díky té multifunkčnosti se nám tenhle nápad hodně líbil. Je naší radostí za celý B-Rider tým a Škoda Auto Digilab tým vyhlásit druhé celkové místo, které vyhrává tým Light Riders. Líbí se mi, jak se tým zamyslel i nad bezpečností a compliance, kde ty světla svítí opravdu jenom dopředu, což bylo hrozně chytrý. A vlastně možná jediný důvod, proč tým nevyhrál absolutní první místo, byla nějaká náročnost implementace do vlastně celé naší flotily. Absolutní vítěz, tady opravdu, řekl bych, bylo to jednoznačný. Těch důvodů, proč tenhle tým vyhrál, je spoustu, ale primárně vlastně splnil každou z těch kategorií hodnocení na jedničku s jedničkou. Ten vítězný tým je HCD Riders s jejich nápadem chytrého síťového řešení vlastně různých sítí na skútru. Ještě dodám, že z toho uživatelského pohledu nás výrazně zaujala ta možnost využívat řešení uložení nějakých věcí někam. Bylo to před nohy, ať už opřít to o tu přední část skútru nebo o tu zadní, zároveň síť, která je u kufru a zároveň, co všichni řešíme, je jak si dovést jídlo domů. A pro nás tenhle hackathon byl příležitost prostě napojit se na podobně smýšlející účastníky, kteří mají chuť posouvat ten svět o pár kroků kupředu. A děkuju ještě Prušalabu a celému jeho týmu, protože to množství podpory a trpělivosti ve dne v noci, co nám vlastně dávali, tak bylo neuvěřitelné a prostě bez toho by se to taky nestalo. Já bych to jenom podepsala a ještě jednou poděkovala a dodala, že se budeme moc těšit na další rození těch nápadů, které jsme přinesli. Já jsem strašně rád, že jsme mohli být právě tím technologickým partnerem. Jsme vlastně dlouhou dobu odříznutý od našich členů a vlastně ten kontakt nám strašně chyběl. Využili jsme krásně spousta kapacit, hodně jsme tiskli, routrovali jsme a myslím si, že snad si i ty hekři vlastně ten prostor nějak oblíbili. Takže já bych za to chtěl hrozně poděkovat. Gratuluju všem vítězům. Doufám, že z nápadu vzniknou výborné produkty, které přesně přinesou ten kýžený efekt, kvůli kterému byl hackathon uspořádaný. A já doufám, že se s mnohými z vás budeme potkávat dál u nás. Děkuju.